Vítejte v našem žebříčku TOP 10 nejlepších zdravých svačin. Připravte se na inspirativní jízdu plnou chutí, které nejen potěší vaše chuťové buňky, ale také přispějí k vašemu zdravému životnímu stylu. Na 10. příčce máme mandlové máslo s jablkem. Tento lahodný snack je nejen chutný, ale také plný zdravých tuků a vlákniny, které pomáhají udržet stabilní energii po celý den. Na 9. místě se umístilo cizrnové křupavé občerstvení. Cizrna je plná bílkovin a vlákniny, což z ní dělá skvělou volbu pro zdravé pojídání mezi jídly. 8. místo patří sušenému ovoci a oříškům. Tato kombinace přináší skvělou rovnováhu sladkosti a výživy, ideální na cesty nebo do práce. Na 7. místě se nachází zeleninové hranolky. Tato zdravější alternativa klasických hranolků využívá různorodé zeleniny pro barevný a výživný snack. Na 6. místě máme řecký jogurt s medem a ořechy. Tento lahodný pokrm je plný bílkovin a zdravých tuků, což ho činí ideálním pro dopolední svačinu. Na 5. pozici nacházíme kvinoové salátky. Tyto malé saláty jsou bohaté na bílkoviny a vitamíny, ideální jako lehký oběd nebo odpolední svačina. 4. příčku obsadil humus s čerstvou zeleninou. Tento středomorský snack je plný bílkovin a vlákniny, ideální pro rychlou a zdravou energii. Na 3. místě máme proteinové tyčinky. Tyto tyčinky jsou skvělým zdrojem energie a bílkovin, ideální před nebo po cvičení. Na 2. místě se nachází avokádo na celozrnném chlebu. Tento jednoduchý snack je bohatý na zdravé tuky a vlákninu, skvělý pro udržení sytosti až do příštího jídla. 1. místo získává smoothie bowl. Tato miska plná ovoce, jogurtu a semínek je nejen esteticky pěkná, ale také bohatá na vitamíny a živiny. A to je vše. Naše TOP 10 zdravých svačin, které jsou nejen chutné, ale také zdravé. Která svačina je vaším favoritem? Děkujeme, že jste se k nám připojili.